říkám, vždycky po tréninku jsme prostě přibyli doma a šlo se hrát bandy za barák a já jsem měl branku doma a vlastně puky a střílel jsem sem tam. Táta mě do toho tlačil, abych si snažil střílet. Udělal mi vlastně nějakého dřevěného golmana, takže prostě jsem měl, a jak říkají, jak má, tak se to viděli rušky volný, jo, a dole rušky, takže to jsem měl. To jsem se snažil, i když asi ne podle tátových představ, tak po mě chtěl tě víc, ale mě bavilo spíš hrát to bendy, takže jsme tam lítali s tím tenisákem a s hokejkama před barákem. Víc než by táta si představoval, třeba bych střílel, ale sem tam jsem si zastřílel a všechno se to od toho odvíjelo. Prostě to má člověk, to má furt v ruce, tu hokejku, a když má i ten tenisák, prostě to se nedá. Je to prostě všechno o tréninku a když to tam bude furt zkoušet někam do toho rušku, tak si to najednou ty ruce zapamatuju, všechno se zapamatuje a je to mnohem jednodušší to pak provést v té rychlosti, protože na tom ledě pak ten čas vůbec není. No. Tam vám se přilepí puk na hokejku a teď se nestačí to rozmyslet ani moc podívat. Jo, tam prostě střílíš a většinou už víš, kde ty golmani stojí, takže odhaduješ, kde by mohlo být volno. Protože v téhle době už je hrozně to rychlý a když máš čas, tak se podíváš, ale většinou už ten čas moc ani není. Takže to zkoušíš odhadovat, a kde ten golman nebude. No. Prostě musíš makat na 100%, na 110% na té farmě a snažit se prostě probojovat do toho NHL.